Všechny vítám. Chci poděkovat kapele, že nám přišla zahrát tento sváteční den. Všechny tady, co jste tady, tak vás vítám a nebudu dlouho mluvit. Vybrali jsme tady místo, kde vlastně to táta měl rád a víceméně je to trošku úsměvný. Určitě znáte hradeckou skupinu Na tři kusy. My ho máme, tátu, taky Na tři kusy. Část bude tady. Část máme v Hradci a část je v Kolumbáriu. Takže, tati, vybrali jsme ti krásné místo. Tak, a teďka bychom sem dali takový ty kamínky, ty rodinný. Thank you.
vám všem děkuju, že jste přišli uctít památku mýho táty. Myslím si, že se potkal nahoře v nebi se Schou Ondráčkem. Kdo ho neznal, tak vlastně to byl swingovej zpěvák, který zpíval v českých Skalici.